Paulo Filandra, za firmu, která bude předávat pro absolutní vítězku cenu v hodnotě 10 000. Vítězkou se stává a ještě se radši podívám, abych se nespletl dnes po druhé. Jsem jenom člověk. Startovní číslo 55, Jana Kolářová. Dámy a pánové, absolutní vítězka Rally Prague Open, Jana Kolářová. Gratuluji a těším se na další soutěž, která bude za 3 týdny v Anglii.